Tak jo, měli jsme tu notebook, měli jsme tu klávesnici i myš, testovali jsme dokonce grafické karty. A nyní přichází něco, co patří do hardwareového vybavení každého hráče, jak by smet. A to je obrazovka. Na vyzkoušení jsme dostali zapůjčeno od czc.cz a firmy AOC tento speciální herní monitor. Speciální je v tom, že nabízí 240 Hz obnovovací frekvenci. Je to něco, co jsem si ještě zase neošahal. Vlastně jsem neměl ani důvod a říkal jsem si, zda někdy nastane. A velmi krátce a záhy jsem se přesvědčil, že 240 Hz je docela mít na obrazovce fajn. O tom ale za chvíli. Monitor Agon AG251FZ nabízí 1 milisekundovou odezvu. Právě snížením této odezvy dosahuje minimálního input lagu. Input lag je zkráceně věc, kterou poznáte tak, že když hýbnete myší například ve hře, jako je Counter-Strike, tak se vám může zdát, že hýbnutí myší sice proběhlo, ale na monitoru se zobrazilo až po něco delší době. Jsou to v řádu milisekund, ale velmi bystří hráči a především pro gameři si na tomhle zakládají. Přeci jenom každá milisekunda rozhoduje o tom, zda zemřete nebo jste vítězové. Dokáže ale takový monitor nadchnout i mě, takového tolerantního hráče. Se všemi jeho výhodami vyplatí se vůbec do něj investovat? To dneska zjistíme. AG251FZ se snaží být takovým levně dostupným monitorem. Takový ten entry level pro 240 Hz. Obnovovací frekvence je samozřejmě to nejdůležitější, co na tomhle monitoru najdete. Nabízí i dobrou zprávu barev, v tomto provedení dokonce sRGB. 1 milisekunda odezvy a to, že tento monitor má 240 Hz obnovovací frekvenci, zapřičinuje to, že maximální rozlišení je momentálně pouze na 1920x1080. Pro ty z vás, kteří by hledali 2K nebo 4K rozlišení, tak na to ještě chvilku budete muset počkat. Poněkud levnější cena je vykoupená také tím, že tento monitor nepodporuje G-Sync. G-Sync je malý hardwareový čip, který se instaluje do monitoru, aby synchronizoval vaši grafickou kartu s monitorem. A to tak přesně, aby zmizely takové ty linky. Nvidia i AMD přichází s několika řešeními. Jedna z nich je vertikální synchronizace, která se snaží určitým způsobem synchronizovat obraz, ale při větších pohybech, obzvlášť u RTSek, u real-time strategií, se vám může stát, že tu a tam vidíte jakýsi cuk. Obě společnosti přišly s něčím, čemu se říká triple buffering, a to naopak zvyšuje nároky na váš počítač i grafickou kartu. Pakliže se triple buffering povede, tak i tak nezamezíte úplnému trhání obrazu. Takzvaný tearing pak řeší právě chipy G-Sync a nebo v tomto případě softwarové řešení od AMD FreeSync. Tento monitor má právě FreeSync. A zde přichází jedna taková blbost, my nemáme žádnou AMD kartu. Je mi líto, nemáme vůbec v celém studiu žádnou AMD kartu, takže FreeSync jsem nevyzkoušel. Za to by vás ale mohlo zajímat, jak dopadla právě na tomhle monitoru Nvidia. Začneme designem. Je to něco, co se mi na monitoru líbí asi nejvíc, hned po té obnovovací frekvenci. Je to design, za který se nemusíte stydět v kanceláři, natož pak u sebe doma, když paříte nějaké hry. Celý stojan, na kterém je vlastně monitor přichycen, působí velmi stabilně. On je velmi stabilní a mimo jiné je kovový. Plastových součástí na tomhle monitoru je obecně velmi málo. A když už je nějaký použitý, jako třeba celý rám, do kterého je vsazen LCD panel, tak působí velmi kvalitně. Ještě než se dostaneme k obnovovací frekvenci a k hraní her, chtěl bych ještě zmínit, jak jsou na tom barvy. V čem by rozhodně mohl být tento monitor lepší, tak to jsou odstíny šedi. Jo, nesmějte se, to není jenom ten film. Příliš kontrastní bílá nebo naopak černá pak způsobuje to, že některé barvy, po případě některé obrázky, působí lehce plasticky. Tohle vám nevadí obzvlášť u hraní her, ale pakliže byste tenhle monitor chtěli používat na nějakou seriózní DTP práci, tak i s vestaveným sRGB profilem jsem měl docela problém. Neberte mě špatně, to není vyloženě deal breaker, ale je fajn vědět, že tento monitor je skutečně určen a optimalizovan pro hraní her. On ten křiklavý kontrast je trochu vidět i teď z těch záběrů, které právě pouštím. Červenější je zkrátka víc křiklavě červenější, zelená křiklavě zelenější a modrá taková fialovější. Je to vlastnost, který mají tyhle monitory, které nemají takzvané flat zobrazování barev. A jediný důvod, proč o tom mluvím, je, že jsem vlastně velmi dlouho nehrál na žádném herním monitoru a velmi mě překvapilo, jak barevnější najednou hry umějí být. Zda je to, co hledáte, to nechám čistě na vás. Monitor má něco, čemu se říká game mode a má několik profilů, které si můžete přenastavovat. Jedná se především o to, jakým způsobem je nastavená teplota barev, potom jas nebo kontrast. K ovládání monitoru samozřejmě můžete použít čudlíky ze spod, ale co mě velmi překvapilo, příjemně překvapilo, je, že AOC dodává dálkový ovladač. Takže stačí ho prostě připojit
A pak už pomocí stisku několika tlačítek si můžete korigovat barvy a nebo si nastavovat komplet věci hezky z pohodlí, aniž byste museli takhle tady šmátrat dole, což je perfektní věc. Ty čísla, která tady vidíte, to jsou profily, mezi kterými si můžete libovolně přepínat. Samozřejmě můžete si je plně nastavit a tohle oceňuju. Je to fajn, protože si můžu nastavit jeden profil pro práci, sledování filmu, pak pro hraní her a třetí můžu mít, pokud jsem pro gamer, například na Counter-Strike nebo Titanfall nebo jakoukoliv kompetitivní hru. Mimochodem, na Rocket League se mi osvědčila jednička, a to ta defaultní. Vypadá to prostě potom skvěle. Jedna z dobrých možností tohohle monitoru je, že lze přepínat kontrast, takže si můžete změnit stíny během jakékoliv denní doby a zůstává vám všechno nastavené tak, jak jste měli. To znamená jas, kontrast, barvy. Pokud by chtěl někdo vyloženě frajeřit a být děsnej profík, tak si může i tento monitor dostat do takzvaného pivot režimu. Obnovovací frekvenci jsem chtěl vyzkoušet na něčem frenetickém, na něčem rychlém, na něčem, kde se skutečně projeví rychlost. A nemohl jsem vybrat nic lepšího než Rocket League. Právě Rocket League ukázalo, že i 240 Hz s vypnutou vertikální synchronizací i za předpokladu, že nevyužíváte FreeSync-u a tento monitor nemá prostě G-Sync, tak i tak se tearingu nedočkáte. Obraz je prostě jemný, krásný, netrhá se, z toho jsem měl opravdovou radost. No a když jsem objevil trhání, stačilo přenastavit pár položek, odškrtnout to největší nastavení a vychutnat si potom krásně hru plynulou na těch 240 fpsek. Důležitý je zmínit, zda jsem si všiml nějakého rozdílu oproti hraní Rocket League na 60 fps a 240 fps. A ano, samozřejmě všiml. Ten obraz je o dost jemnější, ale upřímně řečeno, od určité chvíle, zkrátka, asi jsem divnej, ale tu rychlost už nevnímám. Jen pamatujte, že z 240 Hz přichází i velká zodpovědnost, co se týče vašeho hardwareu. Přeci jenom nastavit si 240 Hz v pracovním prostředí Windows je jedna věc, ale potom mít ten počítač, aby zvládal vykreslovat všechno ve 240 snímcích a aby ta hra vypadala nějak hezky, tak to už je věc druhá. Abych na to nezapomněl, monitor myslel i trošku za hranicí monitoru a připravil pro hráče například tento zajímavý stojádek na sluchátka. Aspoň myslím, že to je na sluchátka. Teoreticky si tam můžete pověsit i kabát, ale říkal jsem si, že proč by tam někdo věšel kabát, taky by na to šla zavěsit fleška. A nebo v našem případě tyhle ty porty, to je super věcička. Součástí je prodlužovací kabel na mikrofon i sluchátka a USB 3 konektor, takže si můžete krásně tady ze strany toho monitoru připojovat například ať už je to fleška nebo další periferie. Velkou výhodou je samozřejmě polohovatelnost, monitorem se dá jezdit nahoru i dolů. Pivot už jsem zmiňoval, dá se i krásně naklánět a to je fajn, má to celkem 4 různé stupně od minus jedničky po dvojku a co se týče nastavitelné výšky, tak je to rozmezí 130 mm. To dává velký prostor pro různé výšky stolů a samozřejmě i náklonů hlavy. Pokud chcete monitor, který vypadá dobře na vašem stole a podporuje zároveň 240 Hz obnovovací frekvence, má 1 milisekundovou odezvu a samozřejmě podporuje i FreeSync, takže je to dobrá volba hlavně pro uživatele grafických karet od AMD. Pokud tohle všechno chcete, tak může být AG251FZ od AOC docela dobrá volba. Za cenu, za kterou se pohybuje tento monitor v Česku, dostanete docela dost muziky, teda obrazu. Kvalitního, hezkého obrazu. Napište nám, jaký monitor používáte nyní. Jaká obnovovací frekvence je pro vás důležitá? Taky 60 Hz, 120 nebo právě 240? Chci vědět váš názor. Děkujeme czc.cz a firmě AOC za zapůjčení tohoto monitoru. Doufám, že se vám recenze líbila. Uvidíme se u té další.